Zdravím vás u jubilejního 40. dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes do zvuky voleb, Pár slov o demonstracích v celé České republice, změna zákona o ochraně spotřebitele a pozor, celá sestava dvojích metrů napříč různými rubrikami. Tak, jdeme hned na to. Novinky z politiky začnou povolebními jednáními v Praze. V době, kdy natáčím toto video, tak vám mohu prozradit, že se sejdeme s vyjednavači spolu v pondělí večer. Jaký bude výsledek v této chvíli samozřejmě nevím. Je to první takové, bych řekl, gentlemanské jednání. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Já osobně respektuji to, že spolu jako vítěz nejprve oslovilo vlastně subjekty, které tvoří ten vládní půdorys, jak oni říkají s tím, že není za mě kam spěchat. Za mě je prioritou pevná koalice, pevná většina na základě nějakého obsahu, který se třeba bude dojednávat docela dlouho, ale pak to bude fungovat čtyři roky. Ne, že se tady teďka narychlo něco splichtí a bude to mít jepičí život. Jak jsem řekl i v médiích a zopakuju to i zde, ten vládní půdorys, já ho z hlediska politiky a toho tlaku ze zhora směrem na komunální politiky v Praze, já to respektuju, z hlediska politiky, z hlediska obsahu, upřímně, tam žádný překryv mezi spolu a piráty zejména, opravdu nevidím. Oni se liší téměř ve všem, konec konců ODS byla s náma v opozici celé poslední čtyři roky, kde piráti vládli, měli tady primátora, a největší rozpory ve volební kampani obsahové, ale i v diskusích, byly přesně mezi, mezi bývalým primátorem Svobodou a současným primátorem Hřibem. Nicméně říkám, politicky to respektuji. O tom, jak se to bude vyvíjet, tak k tomu se vrátím příští týden, že v této chvíli nevím, co bude přesně obsahem toho večerního jednání. Teď krátce k výsledkům senátních voleb. Pojďme si to říct. Za mě zahnutí, ano, to byl celkem propadák. Na druhé straně jsem rád, že se tam dostaly dámy, které jsem podpořil už před prvním kolem a, a poté zejména i před tím druhým. Mám tím na mysli třeba Věru Procházkovou v Karlových Varech, což je naše bývalá poslankyně, a Hanu Kordovou Marvanovou, což je zastupitelka, s kterou jsem já řešil v, tomto, v tom minulém volebním období milostivé léto, kolikrát jsem tady o tom hovořil, i v této chvíli ona je vlastně aktuálně také zastupitelka, jako já, zastupitelka hlavní města Prahy, tak ta zvítězila v Praze a Daniela Kovářová, která vyhrála v Plzni, s kterou jsem spolupracoval ještě v době, kdy ona byla ministrině spravedlnosti, tak já jsem jí nějakým způsobem pomáhal, byl jsem takový jakoby mediální poradce a to jsem ještě nebyl v politice jako volený zástupce. Tak já bych jim chtěl vlastně poblahopřát ještě jednou jsem rád, že se tam ty dámy dostaly. Naopak no mě mrzí, že neuspěla Andra Brzo Bohatá v Mělníku, Milan Brázdil, náš poslanec v Olomouci, který je tam docela populární, nerozumím tomu, nebo populární primátor, bývalý pardubic, náš Martin Charvát. To mně přijde, že je docela škoda, když jsem to takhle vzal, tak jsem si takhle napsal tyhle asi tři, čtyři jména, ale mrzí mě to i, i u jiných. Ta účast byla 19%, což je mírně víc než před dvěma lety. Malinko to roste nahoru, ale je vidět, že zájem o senátní volby je mizivý, to si jako řekněme. Proč tom také zde hovořím? Že i to samotné hodnocení těch výsledků je dvojí metr. Jo? Proto já jsem na začátku to uvedl, že dneska ten dvojí metr půjde napříč rubrikama, které zde mám. Protože toho si nešlo nevšimnout. Jak i novináři, ale i další politici a ty komentátoři, jak hodnotili vlastně dobře lidi, kteří na Vysočině zvolili Miloše Vystrčila, ale zároveň se hrozně podivovali například nad tím, jak to, že v Plzni vyhrála Daniela Kovářová. Jak je to možné, když ona má takové ty nemainstreamové názory a tak dále? A to je za mě krásný dvojí metr. Já prostě respektuju výsledky voleb i přes tu nízkou volební účast. A je mi v té chvíli opravdu jako by jedno, kdo vyhrál. Může mě to mrzet, můžu být z toho nešťastný nebo šťastný, můžu být veselý, smutný, ale respektuju a nebudu to spochybňovat, že tito voliči se rozhodli správně, a ti to jsou nějací zmatení. To se stalo mimochodem i v Kroměříži, kde mimochodem prohrála naše kandidátka proti Janě Zvirtek Hamplové. A i tam lítají nálepky, ani ne tak k tomu kandidátovi, to už jsem si zvykl, ale k voličům. A to já považuji za nepřijatelné. Prostě voliči rozhodli, může se mi to líbit nebo ne, ale s tímhle demokracii, tak to prostě nebudu selektivně dělit. Tady jsou voliči uvážliví, chytrý, tady zvolili správně. A tady jsou to úplní blbci, kteří se nechali nachytat a zvolili eh, někoho špatně. Ne. Prostě zvolili tam i tady a nemůžu to selektivně eh, selektivně dělit. Za mě, jako dvojí metr, já to mám sice v faktualitách, ale je to dvojí metr, nerozumím tomu, co, co vede novináře a, a některé lidi, kteří se ve veřejném prostoru k tomu vyjadřují takhle rozdílně. Tak, minulý týden, poslední aktualita, proběhly demonstrace v České republice na různých místech a v různých městech na svatého Václava. Zase bylo několik desítek tisíc lidí v ulicích. A já jsem si všiml, tím navazuju zase na to předchozí téma u voličů teď, teď to byli voliči, teď jsou to občané, kde už nejde, vlastně se nekritizují pouze organizátoři těch demonstrací, ale už se kritizují i účastníci. Takže opět moje řečnická otázka, kdo by to měl organizovat, aby nechytl nějakou nálepku pro ruský šváb, dezinformátor a tak dále a tak dále. Kdo by se těch demonstrací měl účastnit, aby nechytil nějakou nálepku? No, a tady jsem si pro vás připravil tweet Františka Cerhy, který je poradcem pana premiéra, takže to není leda, jaký člověk. On napsal: Tak doufám, jo, ještě v ten den to tam vidíte, o to datum 28.9., tak doufám, že z Václaváku odjeli rovnou do Moskvy. Všem se nám uleví. Tak míněno jako účastníci té demonstrace. Tak a teď si představte tu situaci. A jsme zase, je to aktualita, je to zase krásný, krásná ukázka dvojího metru. Kdyby poradce premiéra Babiše někde napsal, aby jestli, nebo aby, aby, účastníci demonstrace na letné odjeli pak třeba do Washingtonu, nebo do New Yorku, nebo do Berlína, nebo do Paříže. Umíte si představit to halo, co by, co by to vyvolalo? Tady to vyvolalo jenom spoustu lajků. Já jsem to, já jsem dělal když to měl 1948 lajků. A myslím si, že, to, ale naštěstí už si myslím, že občas je to tak přepálené, že dokonce na to reagoval Radek Bartoníček, proto jsem tam dal ten print screen i s tou reakcí Radka Bartoníčka, který píše. Pane Cerho, se vším respektem k vám i k vaší práci, když už dlouho pracujete, kdy už dlouho pracujete pro pana premiéra, i tyto lidi musí brát pan premiér a celá vláda vážně. I tyto lidi, nebo alespoň jejich část, má smysl zkusit oslovit. Jinak tady budou vládnout lidé, který si ani jeden z nás nepřeje. No mimochodem už tam zase vládnou lidé, které si ani jeden z nás nepřeje. Tak to už samo zase o sobě mi přijde takové jakoby podivné. No budou vládnout ti lidé, kteří získají důvěru občanů, voličů. Jo? zase já si to nepřeju, tak no nic, já nebudu se k tomu vracet. Jinými slovy, nálepkování voličů na straně jedné, občanů, který se účastní na straně druhé, je za mě jako nepřijatelné. A určitě si vzpomenete, pokud ne, tak se na to zpátky podívejte. Já jsem se xkrát vyjadřoval k demonstraci milionu chvilek, ať už to bylo na Václaváku, na Staromáku, na Letné. Pamatuju si na duel, kde jsem byl v událostech, komentářích. A budu to tady, se, budu tady vracet neustále s Dominikem Ferim. A já jsem o tom mluvil s respektem. S respektem k tomu, že to prostě k demokracii patří. Když prostě lidé nesouhlasí, jdou do ulic a nějakou kultivovanou formou vyjádří ten nesouhlas. Tato kultivovaná forma byla i na tom Václaváku. Já jsem si nevšiml, že by někdo zapaloval auta, házel molotovovy koktejly, napadal nějaké lidi a podobně. To znamená, že tohleto se mi, tohle se mi jako hrozně nelíbí a já na to budu upozorňovat furt, jestli to je dvojí metr, nebo už jako to jde úplně mimo nějakou politickou kulturu, ale prostě znevažovat lidi, kteří nesouhlasí s touto vládou a dávat jim nálepky, znamená, že vlastně vůbec nechci slyšet kritiky, že vůbec nechci slyšet opozici, že vůbec nechci slyšet jiný názor, než ten, který souhlasí s touto vládou. To přece takhle to nemůže, nemůže fungovat. Ochrana spotřebitele. Opět klasicky připomínám milostivé léto 2. Nemám žádnou aktualitu pro vás, ale pouze připomínku. Milostivé léto 2 tady bude do konce listopadu, ideálně do 15. listopadu. Prosím, oslovte exekutora, aby vám vyčíslil, vyčíslil jaká je dlužná jistina a účastněte se milostivého léta dvě a tím se zbavte exekuce ve vztahu k veřejnoprávním institucím. Budu to tady připomínat neustále, protože je to tak jako jedinečná šance pro ten restart. Tak, druhá věc, a ta je aktuální. Jak jsem vám tady říkal minule, nebo předminule, my jsme schvalovali novelu zákona o ochraně spotřebitele a novelu občanského zákonníku. Jde v zásadě o... Převzetí Evropské směrnice. Schválili jsme to minulý týden, já byl zpravodaj, vlastně tam byl jenom ten jeden pozměňovací návrh. Já jsem vám tady minule představil ty pozměňovací návrhy Karla Háse, kolegy z ODS, který se tomu věnuje. Nakonec on tam nechal jenom jeden pozměňovací návrh, o, o, ostatní stahnul. Díky tomu vlastně ten zákon prošel jak nůž máslem. Nebyla tam žádná kontroverze, žádné hádky, nic, tudíž to ani v těch médiích moc nebylo. Takže já se vám tady k tomu opakovaně budu vracet. Dneska připomenu, co všechno v tom zákoně se mění. Vemu to stručně, ale vás poprosím možná do komentářů napsat, co by vás zajímalo, abych se tomu věnoval detailněji. aby vám tady s podminutím necpal něco, co vás nezajímá a naopak nevynechal něco, co, od co byste měli zájem. Takže já to vemu teďka takovou první část a příště se k tomu vrátím znovu. Co se tam mění? Dvojí kvalita. Výslovně se zakazuje uvádět na trh výrobky, které mají rozdílnou kvalitu od výrobků nabízených v jiných členských zemích jako totožných. To znamená, jako by to, o čem my se tady celou dobu bavíme. To znamená, je to totožný výrobek, ale neměl by to, totožný název, často obal a tak dále, ale neměl by mít jinou kvalitu, jiné složení. Ochrana spotřebitele v online prostředí. Tam zase musí být jasné, že v prostřednictví vyhledávače musí spotřebitel vědět, na základě jakých parametrů jsou ty výsledky řazeny. To má jinými slovy, aby to bylo jasně oddělené, že je něco reklama, co mu, co mu tomu spotřebiteli výjde na prvním místě, a co je, co je to, co on hledá na základě klíčového slova. Také zdali jejich pořadí je ovlivněno placenou reklamou. To znamená, zdali i to pořadí, jak mu to tam naběhne, je ovlivněno to, že je někde v pozadí placená reklama. Říkám, já se v tom detailu pak se můžu k tomu vrátit, ale já jdu postupně po těch jednotlivých změnách. Další, zlepšuje se postavení spotřebitele v momentě, kdy se stane obětí nekalých praktik. Ta nekalá praktika spočívá v tom, že ten spotřebitel udělá rozhodnutí, které by neučinil, kdyby tam nebyl nějaký ten tlak. Ta nekalá praktika. V případě, že se tak stane, tak má právo odstoupit od smlouvy dokonce ve lhutě 90 dnů od uzavření. Další věc, ochrana proti umělému navyšování cen při slevách. To je jedna z věcí, která docela zarezonovala v médiích, protože se to dá lehce vysvětlit. Jde o to, že obchodníci budou mít povinnost uvádět nejnižší cenu za posledních 30 dnů. O co jde? Protože ty slevy se často používají jako marketingový tah. Máte někde napsané minus 30, minus 50 ale v zásadě ten spotřebitel už neví, jestli se to někdy za tu původně vysokou cenu vůbec prodávalo. To znamená, ono pak neprodává ta výsledná cena, ale to, že máte to přeškrtnuté a máte napsané minus 50%. Ale těch minus 50% může být právě ta finta, protože se to za tu vyšší, vyšší cenu nikdy neprodávalo. Takže i tohle to bude pod nějakou kontrolou. Teď se ukáže, jaká bude, jaká bude praxe. Zpřesňuje se tam pravidla. Reklamace, k tomu se třeba typicky vrátím příště. Právo na odstoupení od smlouvy. U, u těch podobných prodejů a vlastně toho dálkového nákupu se prodlužuje ze 14 dnů na 30. Co se významně mění, jsou smlouvy po telefonu. Už nebude platit, že po telefonu řeknete ano a smlouva je uzavřena, ale musíte to potvrdit písemně, míněnou mailem nebo písemně, opravdu, jakože někde se skutečně podepíšete. Další věc. Povinnost dodat zboží do 30 dnů reaguje na situaci, kdy některým zákazníkům a spotřebitelům to zboží šlo hrozně nebo neúměrně, neúměrně, dlouho. Tak, pak je tam celá řada věcí, ke kterým bych se rád vrátil, protože bych se chtěl jim věnovat jako hlouběji a tady bych tomu zabral skoro celý pořad, jako je uplatnění reklamace, hierarchie těch náprav, když máte poškozen ten výrobek, jestli práva zvadného plnění u o poskytování digitálního obsahu a služeb digitálního obsahu, to znamená, všechny tyhle tam jsou pak už jakoby další, další detaily, které ve výsledku zlepšují postavení spotřebitelů, ale na co já jsem narážel je a co bych já chtěl v tomhle tom změnit, je, aby ti spotřebitelé vlastně o tom vůbec věděli. Aby věděli o všech těch změnách, které tam jsou. Proto bych rád i uspořádal nějakou konferenci ve spolupráci s Ministerstvem průmyslu a obchodu, udělal nějakou srovnávací tabulku, infografiku, kterou vám tady potom ukážu, co se změní, jak to platí dnes, co bude platit nově na co má spotřebitel právo, na co právo neměl, jaká naopak má třeba jako má třeba novou povinnost. Protože bez toho vám jsou tyhle změny úplně k ničemu, protože vy nevíte vůbec, že to právo máte. Že se vám třeba prodlužuje to právo odstoupit. Nebo že se nemůžou jen tak takhle dávat ty, jak jsem řekl, ty slevy, aniž by, aniž by opravdu se to prodávalo, prodávalo za tu cenu vysokou. A tak dále, a tak dále. To znamená... Důležité je, abyste se o těch změnách, které jsou součástí změny Zákona o ochraně spotřebitele a novely Občanského zákonníku, abyste se dozvěděli. Takže já vám slibuju, že já připravím i ve spolupráci s MPO nějakou infografiku, tu tady budu prezentovat, půjdu do větší hloubky. Vám připomínám, prosím, napište mi do komentářů, co všechno by vás zajímalo hlouběji a já se to k tomu budu pravidelně vracet. A u politické hyperkorektnosti tady vám ukážu vlastně tu interakci, kterou máme mezi sebou. Pamatujete si asi, že jsem já minule mluvil o takzvané hierarchii práv podle postavení té menšiny nebo té skupiny ve společnosti. Mluvil jsem o tom ve vztahu k sexuální výchově ve Velké Británii, že když si na to stěžovali britové rodiče těch dětí, že se to nechtějí zúčastňovat, tak ta škola jim nevyšla vstříc, ale když si na to stěžovali rodiče muslimských dětí, tak jim vstříc vyšli. Jo? A tam vlastně narazili jakoby jedna menšina, tenkrát to byla sexuální výchova v oblasti jako homosexuality a podobně, tak narazila vlastně jedna menšina nebo práva jedné menšiny na, na, na práva druhé menšiny. No a někdo mi poslal obrázek, který asi putuje na sociálních e, sítích, který to v zásadě vlastně tohleto, o čem já hovořím, popisuje. Tady to vidíte. E, přeze mě e, ten kluk říká e, té dívce, věřím, že ženy nemají mít žádná práva a gejové by měly být ukamenováni. Ona mu odpovídá, jsi nevzdělaný český homofobní nácek. E, on reaguje, jsem muslim a takové je mé náboženství. Ona odpovídá, promiň, nejsem islamofobní, vaše kultura je pro nás přínosem. Berte to s určitou nacázkou nebo s velkou nacázkou, ale v zásadě to popisuje jakoby tu, tu, situaci, že vlastně tu a samou věc, když řekne někdo, tak dostane tu nálepku a to opravdu tohle je jako přepálený ukamenování a tohle, ale třeba tam stačí říct, nesouhlasím s manželstvím pro všechny třeba. No, a hned dostane tu nálepku, že, že, že je homofobní. Ale v momentě, kdy vlastně se v úvozovkách schová za to náboženství, tak už tam najednou narazí vlastně, a už jsme u té hierarchie ta práva těch jednotlivých, těch jednotlivých menšin. Takže já vám děkuji za to zaslání. Pro, to, pro tentokrát jsem si tady vlastně vzal jenom tuhle jednu věc, a můžete se těšit na další politickou hyperkorektnost za týden a my můžeme jít na dvojí metr. Pod rubriku dvojí metr mi vlastně naplňují jiní lidé. Jo, úplně očividně. Já vlastně to jenom sbírám. Já už to v zásadě ani nemusím komentovat. Uvidíte sami. To první bych nazval není uprchlík jako uprchlík. Tweet napsal Petr Honzejk, redaktor hospodářských novin, Přečtu ho. Když jsem v roce 2015 psal, že bychom neměli odmítat všechny uprchlíky před Asadem, dozvěděl jsem se, že si je mám vzít domů. Nyní píšu, že bychom neměli odmítat všechny uprchlíky před Putinem a reakce je stejná. Jen z opačného tábora. V Česku zjevně nechceme vůbec nikoho. Já jsem mu to lajkoval, a to ne, teda, že bych mu vždycky všechno lajkoval, zcela výjimečně lajkoval jsem mu to. A on to tam vlastně popisuje úplně přesně, k tomu vlastně není co dodávat a dál to komentovat. A on to i popisuje. Vlastně ta reakce dneska je úplně stejná jako tehdy, jenom je to z opačného tábora. Tehdy, tehdy to bylo vlastně sobectví, že ti lidé nechtěli přijímat ty úprchlíky. Teď je to vlastně pojímáno jako, jak to říct, hrdinství nebo vymezování se vůči Rusům a jsme tady zase u toho klasického princip kolektivní viny, o tom tady mluvíme od února, od začátku války. Takže když jakoby Rus utíká před Putinem, tak, tak nemá právo, měl by tam bojovat. A pamatujete si, proč utíkají muži a ne ženy s dětmi ze, Severní Afriky, proč tam nebojují? No tak tohle, když někdo řekl, tak se se zlou potázal. Já jsem hrozně rád, že to Petr Honzejk takhle krásně popsal, udělal tu práci vlastně za mě. Vidíte, že ten dvojí metr je všudy přítomný. Dvojí metr se dostal i do senátních voleb. Narazil jsem, protože tam to přímo Tatiana Malá, moje kolegyně, poslankyně, označila dvojí metr podle současné pěti koalice. A ona tam připomíná souboj, který byl mezi Mikulášem Bekem, což byl kandidát ODS TOP 09 STAN, a Jaromírem Ostrým, což byl kandidát za ANO a tehdy ředitel Českého rozhlasu Brno. No a tenkrát, v momentě, kdy on kandidoval, tak musel hned, jak ona píše a připomíná v senátních volbách, tak hned po oznámení kandidatury si vzít neplacené volno, přestal vysílat v rozhlase a už se tam nikdy nevrátil. Jo, ten protikandidát Mikuláš Bech tehdy intenzivně zastával názor, že není možné, aby kandidát do Senátu vysílal v českém rozhlase. Teďka střih. No a teďka v Brně Rodilý Pražan Tomáš Tepfr, kandidující do Senátu, tak v česká, televize, česká televize vysílala četnické humoresky, k tomu opakovaně anoncovala v průběhu těsně před volbami několikrát ve svém vysílání. No a Tomáš Tepfr objížděl to Brno, jak píše Tatiana Malá, celý ten obvod v četnické uniformě. Znamená, že navazoval na to, co vlastně v té chvíli vysílala Česká televize. Eh, tak, já bych to tady nekritizoval, vůbec bych tady neuváděl, kdyby tady nebyl ten případ s tím, eh, s tím Jaromírem Ostrým před, eh, před několika lety. Jo, jinými slovy, jako zase ten dvojí metr, ta obrovská přísnost eh, na kandidáta, ano, tohle nesmí, tohle může, tady už jako je to přes čáru, tady už něco zneužívá postavení a podobně, ale v momentě, kdy to není kandidát, ano, tak je vlastně všechno povoleno. Jo. Já bych byl velkorysý, ale ve všech směrech. Je to furt neustále dokola, že jedna a tatáž situace, že se na ní díváme z jiného, z jiného úhlu pohledu. Takže tolik dvojí metr v rámci senátní, senátní kampaně a v další rubrice zajímavé komentáře ze sociálních sítí vlastně bude také dvojí metr, takže se máte na co těšit. Poslední rubrika, klasika, zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Jak jsem avizoval, v zásadě by to klidně, lehce dalo napasovat i pod ten dvojí metr. Posuďte sami. Vybral jsem opět Miroslava Kalouska, který si myslím, že to popsal přesně. Navazu na to, to, co jsem předtím zase tady četl Petra Honzejka, jo? Aby, to nebylo, aby to nevypadalo, že je to můj dvojí metr vždycky. Tak já úplně záměrně se snažím hledat a evidentně nacházím, když to popíše někdo jiný, kdo určitě není spojen se mnou, s hnutím Ano, ale že vidíte, že tam i oni vidí ten dvojí metr a že tam opravdu je. Miroslav Kalousek ve vztahu k návrhu státního rozpočtu na příští rok napsal. Představuji si, jak by opoziční poslanci Kalousek označil sám sebe a Zběněk Staňura vyváděli, kdyby Babišova vláda zapracovala do příjmu návodu rozpočtu příjmy ze zákona, který ještě není napsaný. Kdyby byl ještě neschválený ve druhém čtení, prosím, ale tohle je fakt zahranou, to se nedělá. O co jde? Jde o to, že vláda přišla s návrhem rozpočtu na příští rok, na rok 2023, kde na straně výdajové je nějakých 100 miliard odhadovaných na zastropování cen elektřiny plynu. Dobře, v pořádku. Teď se nebudu vracet k té konstrukci, že to je jako špatná konstrukce a podle mě zbytečně ty peníze, že se to mělo zastropovat jinak. ok, ale pozor, na přímové straně se to údajně kompenzuje 100 miliardami, které chce vláda získat z daně, z mimořádných zisků, to je taková ta daň z neočekávaných zisků, velkých firm v energetickém těžebním sektoru, petroliárství, bankovnictví a tak dále. To znamená, to znamená že vláda počítá s příjmy, u kterých je ale potřeba zákon, a ten není napsán. A tady připomenu, proto jsem rád, že to napsal. Miroslav Kalousek, když jsem řekl, že to říkám já jenom, jaké byly stížnosti této koalice, minulé opozice, když Alena Šilerová zapracovala tuším 2,5 miliardy digitální daň a to byl zákon mezi prvním a druhým čtením ve sněmovně. A já si pamatuju tenkrát, jak to velmi kritizovali, jak je možné, že státní rozpočet pracuje s nějakou částkou, pro kterou je potřeba změnit zákon a on je teprve před druhým čtením. Tady se to posouvá úplně mimo tento rámec. Tady se počítá s příjmy, ke kterým je potřeba změnit zákon, který není před druhým, před prvním. Ale ten zákon ještě ani není napsán. On se musí napsat, musí ho projednat vláda, vláda ho posílá do poslanecké sněmovny a tam prochází třemi čteními. A my jsme ve fázi, že není napsán. A nejde o 2 miliardy nebo 2,5 miliardy jako u digitální daně, ale o 100 nebo 150 miliard, jak se různě uvádí. Takže to, ať se na mě nikdo nezlobí, tohle to není rozpočet, který je reálný. A připomenu, že už je to po Připomenu, že v tomto i pořadu jsem opakovaně mluvil o těch 14 miliardách, které vlastně státní rozpočet ušetřil za nižší platby za státní pojištěnce do zdravotního pojištění. My jsme schvalovali ten státní rozpočet leden, únor, březen, první, druhé, třetí čtení. Pamatujete si na to určitě. Ale ten samotný zákon snižující tu platbu za státní pojištěnce, to je těch 14 miliard, eh, tak ten byl nakonec vlastně schválen na konci srpna. Takže ono vlastně už tato vláda to už jednou udělala. Udělala to, co sami kritizovali, když byli v opozici. Já jsem hrozně rád. Že byť se spoustu věcí s Miroslavem Kalorském nesouhlasím, tak to tady napsal naprosto přesně. Jo, takže za mě je to zajímavý komentář, trefný komentář, ale především je to opět klasicky dvojí metr, jako dneska od začátku. Klasicky zase pro vás obrázek, který mi dorazil a putuje určitě po Twitteru a Facebooku, tady to vidíte. V roce 2020 se měřila teplota všude, kam jsme šli. Pamatujeme si na to, že, aby jsme nešířili COVID. Teď je tam, vidíte, ten teploměr namířený na ten radiátor, což jako ukazuje, že budeme kontrolovat a měřit si navzájem všichni, jak doma, jak doma topíme. Já mám tenhle ten český humor hrozně rád a také rád, vlastně končím. Takovou jako humornou vsuvkou, jakkoliv ta e, zima asi e, bude těžká, bude to takový test toho, jakým způsobem e, jsme, e, jsme na to připraveni. E, a já jsem teda sám zvědav, jak i vláda bude reagovat e, na ten vývoj, i na třeba nespokojenost těch lidí, jestli se opravdu zlepší třeba komunikace mezi vládou a opozicí. E, a, a tam to vždycky má v ruce vláda ne opozice, která má menšinu. Tak, tímhle s tím bych se pro tentokrát s vámi rozloučil. Opět připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky a těším se zase za týden.